a označuje nás tady jako proruský tlak, který tady šíří strach. Ne, vy jste to udělali. Vy jste tady mávali vlajkama a s pytlema, s mrtvolma na mrtvoli, s Vladimírem Putinem, tady toho státníka, kterému nesaháte ani pokotníky, vy blázni. Vy tady se opíjíte svojí hanebností a svojí zvráceností, jako je Černochova, jako je Petr Pavel, jako je Novotný, jako je Zdechovský. Na vás dojde, vy šmejí, na vás dojde. A jestli se někomu nelíbí to, jak já mluvím, tak jak mi pusa narostla, protože jsem úplně obyčejný člověk jako každý ostatní, nejsem žádný bůh, ano, neznamená, přátelé, že křesťan nemůže říct nějak pár peprných slovíček. Nemluvím nějak hanebně, ale mám na to právo. Sakra, mám na to právo být zahořklý teďka vůči naší vládě, která tady oživuje, obnovuje nacismus v České republice. Pokojení. A Poláci jim vzkázali, že je vykopou, ať se vrátil zpátky. Že je vykopou zpátky do bojů, tam, kde teďka umírají jejich rodiče, jejich prarodiče, co já vím, kdo tam všechno bojuje. Že je vykopou, že tam nechcou. Ano, my tady taky nechceme, tady ty nepřizpůsobivé osoby, které tady adorují nacismus. Takže si vemte za ruku Zdechovskýho, Fialu, Rakušana a běžte do první linie. Běžte nám to ukázat, frajeři. Jo? Jak nás tady strašíte. Vám něco řeknu. Jestli něco tady budete zkoušet na naše lidi, jakože nějaká mobilizace, já vám to ukážu, co vám. Takhle. Nikdo nepůjde. A já se o to taky postarám. A budu šířit tady tu propagandu. Ale to je zdravá propaganda, víte? Když ukazujete lidem pravdu a poukazujete na tady ty zločince, které máme kolem sebe. Nikdo se nepostaví. Já určitě za vás vyšmejí padat nebudu. Ani moje děti. V žádném případě. My jenom počkáme, až to proběhne, pozbírají si ten odpad, kamarádi, a teprve bude svoboda. Až tenhle nacismus, zvrácený, tady to zlo z celého světa zmizne i z naší republiky. Potom teprve budeme svobodní, kamarádi.